Jak se úřad práce vyrovnal se snížením počtu svých zaměstnanců? Jak dlouho čekají lidé na vyřízení svých žádostí? Jak pokračuje slibovaná digitalizace? A co chystá vedení úřadu práce do dalších měsíců? Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas Plus, je generální ředitel úřadu práce Daniel Kristof. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Vy jste dnes zveřejnili aktuální data o nezaměstnanosti v Česku. Po lednovém zestupu zůstal počet nezaměstnaných v únoru na stejné úrovni. Nezaměstnanost dosáhla ke 4%. Už třetí měsíc v řadě, ale trvá stav, kdy evidujete méně volných míst, než kolik je uchazečů o ta místa, tedy kolik je nezaměstnaných. Je tohle všechno nebo něco z toho důvodem k obavám? Očekáváte, že nezaměstnanost letos bude vyšší než v minulých letech? Tak já už jsem vlastně ten minulý měsíc, kdy jsme se dostali na ty magická 4%, tak jsem říkal, že to není důvod k panice, pořád v tom evropském kontextu jsme na tom velmi dobře. Je to třetí nejnižší nezaměstnanost v celé Evropské unii. Ale před měsícem byla stranu, druhá nejnižší. Na, na druhou stranu je potřeba říct, že ten trh práce v České republice projde velkou změnou. My víme, že jsou profese, které budou zasaženy více a je potřeba aby lidé prostě se dívali na to, co můžou udělat pro to, aby posílili tu svoji pozici na trhu práce a co můžou dělat pro to, aby taky vydělávali víc. Protože my bychom byli rádi, aby třeba prostřednictvím našich rekvalifikací, našich dotovaných kurzů, do kterých jsme připraveni lidem pomoct a velkou část těch kurzů zaplatit z prostředků Evropské unie, tak jim pomoc vlastně se. Posílit ty jejich dovednosti, aby vydělávali víc, aby posílili svoji pozici na trhu práce. Tam si představujete, že by se měli hlásit i ti, kteří teď zaměstnání mají? Přesně tak, to, to je vlastně ta hlavní změna, že ty kurzy nejsou jenom pro ty uchazeče o zaměstnání, kteří už prostě ztratili zaměstnání, ale můžou se tam hlásit i ti, kteří jsou v tuhle chvíli zaměstnaní nebo i na mateřské a, a vlastně jenom zvažují o tom, jak posílit. Tu svoji pozici na trhu práce, jak být více konkurenceschopní, a my jsme připraveni pomoct, ty dotace jsou i pro ně. A vy jste spustili na začátku března k tomu speciální, řekněme, e-shop, hmm, nebo hmm. asi to je nej, nej, něco, tak to můžeme nazvat zkrátka nabídku Aha, na jednom ano, místě na internetové ano. stránce, kde si ty jednotlivé kurzy lidé mohou najít, kolik těch kurzů teď aktuálně tam je. Teď je tam něco kolem 11 set. Je potřeba se trochu omluvit za tu předchozí verzi e-shopu, protože tam musím říct, že jak ti žadatelé, tak ty vzdělavatelé trochu s námi měli starosti a utrpení, protože bohužel ten systém byl nastavený tak, se ty kurzy schvalovaly až po tom, co se někdo přihlásil, takže my jsme trochu prodávali rohlíky, které jsme neměli skladem a samozřejmě to vedlo k frustraci jak na straně toho vzdělavatele, tak na straně toho uchazeče, když se ty kurzy lušily na posledních Teď už je to nastavené správně, je to nastavené tak, že prostě těm vzdělavatelům možníme snadno si ten kurz tam zaregistrovat, pak projde schválením, to schválení navíc je zjednodušený, takže my jim pomůžeme. Ten kurz vyspecifikovat tak, aby jsme ho snadno schválili. A zároveň tak občané budou mít jistotu, že když tam nějaký kurz je vypsaný a je tam vypsaný termín, tak když se ani skutečně přihlásí, takže tu podporu od nás dostanou. Vrátím se k těm datům o nezaměstnanosti. Vy jste v Loni zrušili stovky pracovních míst. Mělo se to týkat, hlavně právě těch vašich zaměstnanců, kteří vyřizují agendu spojenou s nezaměstnaností. Okolik šlo celkem lidí? Bylo to zrušeno zhruba 700 míst. Je potřeba nejdřív vysvětlit ten princip. My jsme se dívali na vytížení jednotlivých pracovišť a nanormovali jsme výkon napříč celou republikou s tím, že byly pracoviště, kam jsme pozice přidávali a naopak byly pracoviště, kde jsme ubírali. Ten výsledek je takový, že zhruba 150 lidí z té zaměstnanosti se nám ještě přesunulo na volné pozice právě v té oblasti dávek, kde nám naopak lidi chybí. A já jsem samozřejmě chtěl přesně měřit, jaký dopad to bude mít, protože samozřejmě, kdyby to mělo negativní dopad, tak to má přímý dopad jednak na štěstí lidí a jednak na ekonomiku České republiky. Takže nemá to dopad? A je to tak, že ty dva hlavní ukazatele, které sledujeme, to znamená, jestli se nám daří uchazeče umístěvat na trh práce a jestli se nám to pak dá Specificky u těch uchazečů, kteří jsou na tom trhu práce déle než pět měsíců, tak ta úspěšnost pořád roste. To znamená, že i s tím menším počtem lidí nám se daří tu práci dělat kvalitněji. I s tím, kdy rostla nezaměstnanost v těch posledních měsících? Přesně tak. Ty poslední čísla nezaměstnanosti se samozřejmě projeví ještě s nějakým časovým odstupem, ale je zřejmé, že i vlastně výsledky za leden i únor jsou velmi dobré a tam by se případná ta ztráta těch zhruba 600 lidí v tom rozdílu uh, už projevila. Uvažujete o dalším propouštění? My jsme v tom teď velmi opatrní, protože je pravda, že ten úřad čeká celá řada změn. Čeká nás, tak jak média s oblibou nazývají tu změnu, Dávkového systému, ta superdávka. A v téhle oblasti my i na to přechodné období budeme potřebovat docela velké kapacity. Navíc budeme potřebovat kapacity i na poradenství lidem, protože my chceme, aby ten úřad skutečně byl největší pomáhající organizace a nejenom administrace těch dávek a právě na to poradenství taky budeme potřebovat kapacity, takže my jsme v tuhle chvíli velmi opatrní, co se týká uvolňování kapacit. V tuhle chvíli to znamená, že tedy nebudete propouštět to, že jste opatrní. V tuhle chvíli jsme se dívali na vyvážení právě i v té oblasti dávek a tam jsme snížili počet míst o 90 zhruba, ale byly to jenom již otevřené pozice právě v těch regionech, které měly víc pozic, než by odpovídalo tomu normovanému výkonu. Zvažujete třeba rušení poboček? Tohle je hodně citlivá, hodně citlivá otázka. My se na to velmi citlivě díváme i s využitím dat mobilních operátorů. My se skutečně teďka dokážeme dívat na to, jak se lidi v tom daném regionu pohybují, jak se pohybují i ty lidi v těch ohrožených segmentech, to znamená starší nízkopříjmový maminky. A nebudeme to rušit tam, kde bychom ohrozili výrazně právě dostupnost toho dávkového systému. To Takže znamená... někde to rušit budete, ty pobočky? Když říkáte, že tam, kde byste ohrozili, nebudete? Znamená to tedy, že někde jinde budete rušit? Tak v tuhle chvíli ten, ten současný stav pobočkové sítě není vyrovnaný napříč celou republikou, takže my se budeme dívat, jak vlastně mít Správný model obsluhy klientů napříč celou republikou, tak aby byl spravedlivý. Podobně jako jsme to udělali v zaměstnanosti, podobně jako se to, na to díváme v té dávkové oblasti, tak se na to budeme dívat i v oblasti těch poboček. Zároveň je potřeba říct, že vedle toho pilotujeme nebo připravujeme pilotování spolupráce s Českou poštou, což by pro nás měl být další způsob, jak ještě zvýšit dostupnost právě toho dávkového systému občanům. Vy říkáte, budete zvažovat, analyzujeme v tuto chvíli tedy má. Máte připravené rušení nějakých poboček? Můžete říci, kolik třeba v letošním roce by jich mohlo být? Je to skutečně v tom stavu, že to teďka analyzujeme. Hospodářské noviny před necelým měsícem psaly o tom, že mezi zaměstnanci úřadu práce se šíří rezignace, frustrace, únava, pocit beznaděje. Máte takové ohlasy od svých podřízených? Já se tomu názoru úplně nedivím. Je to tak, že ten úřad nebyl systémově připravený na krize a ti um, lidi na úřadu práce odpracovali tři obrovské krize. Energetickou, covid, energetickou krizi a potom to, co vyplývalo z války na Ukrajině. A tím, že ten systém na to nebyl připravený, tak ti lidi to odpracovali přes časy, víkendy a skutečně někteří z nich cestou vyhořeli. To, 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 I když se na ně vlastně národ díval, Trochu možná skrz prostě díky tomu prodlení ve vyplácení těch dávek, tak ve skutečnosti pohledem toho úředníka úřadu práce, tak oni odvedli jako maximum možného. Takže z toho pohledu není divu, že prostě někteří z nich jsou vyhoření, někteří z nich si říkají, ty, jo, je tohle ta správná práce pro mě. Na druhou stranu já vnímám velmi pozitivně to, že když jsem měl teďka poslední online setkání se zaměstnanci, kdy jsem vysvětloval, co nás čeká, tak zatímco u těch předchozích online setkání ta obava byla, jako, jak bude vypadat pro pouštění, já jsem jim klidňoval, že teďka neplánujeme, protože se chystá ta super dávka, jak bude vypadat um, jak budou vypadat jejich platy, tak teďka se, když jsme si brali zpětnou vazbu, tak teďka se množila, množili otázky na to, jak teda konkrétně bude vypadat superdávka, co přesně uděláme v tom systému, aby jsme jim mluvili. Vlastně byly to mnohem konkrétnější dotazy na tu budoucnost a tím pádem mám pocit, že už se vlastně na tu budoucnost víc připravují, víc se na ní těší a je tam za mě drobný posun k lepšímu. Vy jste za půl rok nebo necelý půl rok ve funkci vyměnil většinu krajských vedoucích. Bude pokračovat personální obměna třeba i na okresní úrovni? Možná je to potřeba vysvětlit. Je to tak, že v rámci. 13 krajů, kde jsem přesoutěžoval, předle dle zákona je po pěti letech třeba ty pozice přesoutěžovat, tak vlastně v šesti případech tam byly povýšení kolegové, kteří už na úřadu práce pracovali na nižších pozicích a měli slučen talent a chuť se pustit do transformace. Tři lidi přicházejí z venku a čtyři jsem potvrdil. Tohle je ta statistika. V tuhle chvíli nás čeká podobné cvičení na té nižší manažerské úrovni a já také se kolegů budu ptát, jestli tam dávají šanci talentovaným lidem, jestli tam dávají šanci lidem, kteří jdou zvenku a samozřejmě, jestli děláme dost pro to, aby jsme rozvíjeli ty lidi, které na těch pozicích máme. Generální ředitel úřadu práce Daniel Kristof je dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Když jste byl hostem 20 minut radiožurnálu v říjnu, po svém jmenování do funkce kolega Vladimír Kroc se vás ptal mimo jiné na dlouhé doby vyřizování některých žádostí o dávky, například u příspěvků na péči. Vy jste tehdy odpověděl, ať se zeptáme v březnu, že to už ta situace bude jiná, protože je březen, tak se samozřejmě zeptáme, Jaké tedy jsou v tuto chvíli lhůty? Stíháte všechno tak, jak vám ukládají zákony? Jak dlouho se čeká na vyřízení? Tak v naprosté většině už stíháme plně zákonné lhuty. U těch nejběžnějších... Pardon, co to je naprosté já, já, já to hnedka vysvětlím. V těch nejběžnějších dávkách, což je příspěvek na péči, přídavek na dítě, příspěvek na bydlení, tak tam je to přes 80%. Problém tam máme v Praze a proto jsme otevřeli detašovaný pracoviště v Příbrami, který, Praze má pomoc. U toho, a ta průměrná doba u těchto dávek je zhruba kolem 20 dnů, to znamená už ten průměr je pod těmi 30 dny, co nám ukládá zákon. Pardon, ale chápu dobře, že stále každá pátá žádost je po tom měsíčním Pořád je tam čas vyřízená po tom termínu. Jo? Je tam výrazný zlepšení, bylo to zhruba 64 procent ve lhůtě v roce 22, zhruba 74% v roce 23 a, a, teďka jsme zase o další 10% bodů na to při zhruba stejném počtu dávek. A, co se týká příspěvků na péči, tak tam ta situace skutečně byla kritická. Ombudsman, pan doktor Křeček správně kritizoval, že někdy to vyřízení trvá i rok a to skutečně není jako v pořádku. V tuhle chvíli ta lhuta je tam zhruba kolem 100 dnů, což je pořád hodně. To je ale na druhou stranu maximum, co jsme dokázali vymáčknout z toho současného uspořádání, kdy o tu dávku příspěvek na péči se starají dva úřady. Úřad práce, který se dívá na to sociální šetření a potom Česká zpráva sociálního zabezpečení, která tam dělá ten lékařský posudek. A ta dobrá změna, která se plánuje na příští rok a prochází teďka legislativním kolečkem, je, že se to celé přesune na Českou zprávu sociálního zabezpečení. To znamená, nebude tady to předávání mezi úřady, které většinou prostě nemůže fungovat úplně dobře. Bude se to dělat z jednoho místa a kolegové mají ambici právě tu lhůtu ještě výrazně zkrátit. Máte ambici, můžete teď slíbit, jak budete pokračovat. Dál když se máme zeptat a dozvíme se, že třeba v termínu zvládnete přes 90 těch žádostí to si, uh, tuhle ambici mám uh, letos. Uh, tuhle ambici mám takže letos, v prosinci? V zásadě, kdybyste se podívali, to, uh, to, dokonce asi dřív, ale v prosinci už určitě, um, kdybyste se podívali na celou republikou, tak tam už přes 90% jsme, dokonce někde výrazně přes 90%. To, co nám to skutečně kazí, je Praha a Praha to nekazí kvůli tomu, že by tady byli špatní pracovníci. Naopak, uh, tady vlastně nám chybí dostatek pracovníků, tady nám chybí přes 100 uh, zaměstnanců, takže právě proto ta personální pomoc příbramy, to znamená z města, kde dokážeme nabrat lidi a zároveň tam máme kvalitní pobočku a krajskou, překrajská krajská pobočka prostřední Čechy sedí v příbramy. tak a, to je to, co pomůže v Praze. Mimochodem na podzim dost reakcí vyvolala vaše slova, že se snažíte odměňovat zaměstnance, pokud žádosti vyřídí rychle. Ano. Tenhle ten trend nebo tahle praxe pokračuje? Znamená to, že pokud stihnou zaměstnanci ve lhutě vyřídit, tak za to mají nějaké bonusy? Ono to vyvolalo obrovskou reakci, souhlasím. A možná někdy vysvětlím, proč je to důležité. Někdo si myslí, že úřad práce nemá konkurenci, ale on konkurenci má. On je skutečně pomáhající organizace v tom, že my. Těm lidem v nouzi potřebujeme pomoc a potřebujeme jim pomoc rychle. Musíme být obezřetní v tom, že samozřejmě musíme posoudit tu žádost. Jestli Pardon, je to tomu asi já i naši posluchači rozumíme. Na druhé straně člověk si může říct si, tím spíš, kdy no. samozřejmě vaši zaměstnanci jsou placeni z veřejných peněz, jestli to, aby to bylo vyřízeno včas, není vlastně součástí těch základních povinností, jestli za to má být nějaká odměna tak ve většině organizací je nějaký systém, podle čeho se odměňují ty zaměstnanci a podle čeho rozlišujete ty lepší od těch jak méně, méně výkonných. V té oblasti dávek je to právě ta rychlost, v, chvíli. v oblasti třeba zaměstnanosti je to ta úspěšnost uplatňování lidí na trhu práce. To je něco, co je běžné v retailových společnostech a samozřejmě ten úřad práce to taky patří. Generální ředitel úřadu práce. Daniel Krištof zůstává dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Výrazně měla pomoci v tom zrychlení digitalizace. Vy jste spustili portál Jenda, tam je možné v současné době žádat o rodičovské pří, příspěvky, eh, o rodičovskou, o přídavky na děti, uh -huh. o příspěvky na bydlení. Jakou to pro vás znamená úlevu? O kolik hodin méně vaši zaměstnanci stráví vyřízením té online žádosti oproti té klasické? Tak uh, uh, ta, ta... Výrazná změna je oproti tomu předchozímu webovému podání tam se skutečně bavíme zhruba třeba u toho rodičovského příspěvku, který už je stabilizovaný, tak o úspoře v řádu 30%, to znamená to výrazná úspora. Ta další vlna toho šetření času bude právě s tou superdávkou, která už je rovnou psaná na to, aby se dala dobře digitalizovat, aby většina těch kroků už tam byla automatizovaná a vlastně to za toho úředníka udělal stroj. V tuhle chvíli jak ten rodičovský příspěvek, tak dávek na dítě, příspěvek na bydlení. To jsou dávky, které nebyly psané digitalizovaně a tím pádem tam ještě nějaké množství manuálních úkonů je. To, co je dobré a je to dobré pro občany, je, že ty dávky digitalizované jsou, tím pádem se dají prostě oni zažádat z pohodlí gauče. U toho rodičovského příspěvku už jsme a přídavku na dítě. Už jsme kolem 40 žádostí podaných přes online, u rodičáku jsme přes 60 U rodičáku potom vzadu vlastně 90 žádostí zpracuje automat. Takže ta, ta úspora u rodičáku jako stabilizované dávky je výrazná a s tou superdávkou uděláme další krok. Kdy do jindy přidáte další agendu nebo budete čekat na tu superdávku? Teďka ten, ten digitalizační tým, který sedí na Ministerstvu práce a sociálních věcí, tak to další, kromě superdávky, na čem pracují ve spolupráci s mými experty na oblast zaměstnanosti, je právě oblast zaměstnanosti, to znamená evidence uchazečů, podpora v nezaměstnanosti, a potom i právě ta možnost pro zájemce o zaměstnání, to znamená pro lidi, kteří v tuto chvíli jsou zaměstnaní, tak aby mohli se právě registrovat jako zájemci o zaměstnání a čerpat rekvalifikace, čerpat ty dotované kurzy a nemuseli kvůli tomu na úřad práce. Hodně pozornosti na podzim vyvolal návrh Novely zákona, který, která vám má umožnit, abyste mohli přímo u bank ověřovat informace o stavu a pohybech na bankovních účtech žadatelů o dávky v hmotné nouzi. Máte už jasno, co všechno budete tímto způsobem kontrolovat, jaké všechny údaje od bank si budete sami stahovat? Tak. Uh... A kolem toho byla trochu větší panika, než si to zaslouží. Je to samozřejmě se souhlasem toho žadatele. Pardon, a ale to... on musí souhlasit, protože a jinak nedostane tu a dávku, je to... jestli tomu dobře rozumím. No, ale ta obava tam mezi občany byla, že jakoby úřad práce bude lustrovat dle své uh, libovůle občany, tak tak to není. Je to prostě skutečně v ten okamžik uh, té žádosti. A je to tak, že ten um, systém dávkový je prostě zaměřený na lidi, kterým je potřeba pomoct. To znamená, je to test majetku a uh, ten, uh, uh, ten úřad se bude dívat právě na majetek, to znamená na stav. V zásadě hotovosti, když si to představíte na těch jednotlivých účtech, aby se prostě nestalo to, že poskytujeme dávky hmotné nozy lidem, kteří ve skutečnosti mají šanci řešit tu svoji situaci jinak, protože ten majetek mají. My jsme v úvodu mluvili o zaměstnanosti nebo nezaměstnanosti. My už řadu týdnů informujeme o situaci v ostravských hutích Liberty. Většina zaměstnanců je tam od konce prosince doma, provoz byl zastaven, vedení hutí odkládá termín obnovení výroby. Připravujete se jako úřad práce na variantu, že se tam už výroba neobnoví? My jsme měli na to už několik setkání, dokonce teď poslední bylo výjezdní zasedání všech krajských ředitelů úřadu práce a my máme nachystaný i ten černý scénář, protože my jako největší pomáhající organizace musíme být připraveni i ten nejčernější scénář. To znamená, máme připravený scénář, kdyby skutečně i se zaměstnancům nevypláceli mzdy, jakým dokážeme rychle a efektivně pomoci. Je na to skutečně krizový scénář, je na to nachystaná na i pomoc případně napříč celou republikou. A ta pomoc by se týkala jednak těch mest, jednak podpory v nezaměstnanosti, rekvalifikací těch dotovaných kurzů a konec konců i té dávkové pomoci. A to znamená, obsluhovali by to prostě týmy, kteří mají všechny tyhle ty. Um, profese a je potřeba říct, že někteří zaměstnanci Liberty už o takovou pomoc žádají, to znamená předběžně se informují nebo žádají právě o rekvalifikace nebo o ty dotované kurzy. V rámci těch příprav to počítáte s tím, že byste tam otevřeli další pobočky nebo posílili ty stávající? A v zásadě je to tak, že úřad práce tuhle tu zkušenost už máme, my prostě potom umíme a tady naštěstí díky spolupráci s Liberty bychom uměli v jejich prostorech ve velkém množství těch lidí vlastně je obsloužit hromadně, to znamená ne individuálně po jednom na úřadu práce, ale v prostorech Liberty hromadně, tak aby oni dostali na jednom místě rychle informace a tak se zdá, že v zásadě během 14 dnů bychom tu hlavní vlnu dokázali odbavit. Máte v rámci těch příprav nějaké analýzy, jaký dopad by to mělo na nezaměstnanost v Moravskoslezském kraji, jak velká část zaměstnanců Liberty a těch navázaných firm, jak rychle by byla schopná získat nové místo? Já tady teďka nechci šířit paniku. Myslím si, že teď te, ten plán je primárně nastavený na restrukturalizaci liberty. Pardon, já to, já nechci to, šířit paniku. Já se ptám, a, jestli jste je, na to připraveni a máte tato data. Na, na, to je, na to je zachovat. My máme nějaké základní data, máme nějakou konkrétní představu, a, ale je pravda, že to finální rozhodování až v tom individuálním setkání s těmi zaměstnanci, kdy uvidíme, kdo třeba chce jít do předčasného důchodu, kdo má jakou kvalifikaci, což v těch hrubých v tuhle chvíli nevidíme. Takže to bychom viděli po těch 14 dnech. Vy o úřadu práce mluvíte ostatně i během uplynulých 20 minut, jste to několikrát řekli, jako o největší pomáhající organizaci v Česku. Budete se v tomto směru snažit měnit imič úřadu práce? Zvažujete nějaké marketingové kampaně, slogany, třeba změnu názvu, aby to z toho bylo víc patrné? Pro mě je teďka větší priorita, aby jsme skutečně největší pomáhající organizace byli v tom nejširším a nejlepším slova smyslu. Pardon, takže tom, zatím vlastně, nejste z vašeho pohledu? V tuhle chvíli, kdyby se se díval na... Uh, Rozložení kapacit úřadu práce, tak nám skutečně v tuhle chvíli více zabere administrativa těch dávek než to samotné poradenství. My potřebujeme právě díky digitalizaci těm lidem uvolnit ruce a potom jim pomoci i nějakým systémovým nástrojem dělat dobře poradenství. A ten systémový nástroj právě věříme, že v té oblasti dávek bude právě ta superdávka, kde je ten aktivační nebo podpůrný plán, jak ty lidi nejenom vlastně ošetřit v té nouzi, ale z té nouze je zase vyvíst ven do normálního fungování. A na to potřebujeme kapacitu a tu kapacitu nám právě má uvolnit digitalizace. Na druhou stranu je pravda, že to poradenství se děje už teď, to je potřeba říct, děje se jak v dávkách, tak v zaměstnanosti. Konec konců i teď, co se týká evropských projektů, tak nám se hlásí tisíce lidí, teď jsem to počítal, je to téměř 40 tisíc lidí teďka nově na projektech, které jsou podporované s Evropských fondů právě na podporu zaměstnanosti, kde jim děláme velmi specifické poradenství, jak jim konkrétně se pomoct uplatnit na trhu práce. Takže to DNA poradenství v úřadu je, jenom je prostě při, jako trochu utrápený historií a zároveň přetížený administrativou. To je potřeba vyřešit předtím, než budeme schopni naplno prohlásit, že to je organizace, která primárně dělá jenom poradenství. Teďka vedle toho poradenství děláme ještě hodně administrativy. A tohle tedy předpokládám, že budete směřovat k začátku příštího roku, k té super dávce, tak jak jste o tom mluvil. Přesně tak. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílal také Český rozhlas plus, byl generální ředitel úřadu práce Daniel Krištof. Díky za rozhovor, naviděnou, naslyšenou. Děkuji za pozvání. Jinak připomenu, že samozřejmě i tento rozhovor, stejně jako všechny další rozhovory v rámci 20 minut žurnálu a v rámci dalších pořadů radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus můžete slyšet v našem archivu, buď na našich webových stránkách, nebo také v aplikaci Můj rozhlas. Od mikrofonu sloučí Tomáš Mancíř.